Znáte to. Nic není, jak vypadá. Není Petr jako Petr. A není střed zájmu jako střed zájmu. V případě ředitele České televize Petra Dvořáka a ministra zdravotnictví Petra Armberga to platí dvojnásob. Pojďme na to. Chapadla vedení PPF a České televize, které používají stejnou právní kancelář BBH, jsou silná a dlouhá. Představují skutečnou oligarchickou chobotnici, před jejíž silou se mnozí skloní. Nevěříte? Uděláme si výlet do právnického světa, mezi advokátní kanceláře, tedy do míst, kde byste očekávali odbornost, diskrétnost a hlavně odvahu. Že tomu tak vždy není, se přesvědčila Hanna Lipovská z Rady České televize. Ale o tom, jaký svírá právníky strach z České televize nebo z propletence finanční skupiny PPF a jejich právního servisu BBH, až za chvíli. Hanna Lipovská už několik měsíců předkládá veřejnosti a hlavně Radě České televize pádné argumenty, proč je podle ní generální ředitel České televize Petr Dvořák ve střetu zájmu. Je tomu tak minimálně ze dvou důvodů. Za prvé, Petr Dvořák vlastní společnost Gopas spolu s ředitelem a spolumajitelem společnosti PPF Ladislavem Bartoničkem a přitom sama PPF vlastní dvě konkurenční televize. Za druhé, protože Česká televize, kterou Petr Dvořák řídí, nakupuje služby u společnosti Gopas, kterou Petr Dvořák spoluvlastní. Členové Rady České televize se ale bojí veřejně situaci takto pojmenovat a chtějí se zaštítit právním posudkem. Patrně ještě nepochopili, že byli zvoleni proto, aby zastupovali zájmy veřejnosti a řídili se vlastním úsudkem. Alibismus v podobě berličky právního posudku sice vůbec nic neřeší, ale alespoň oddálí to, čeho se radní bojí nejvíc, tedy vyslovení jasného názoru. A schánění takového posudku v atmosféře, kdy se sice o lečem sví, ale nahlas se o tom nemluví. To je oříšek. To, co se ví, ale o čem se nemluví, je, že generální ředitel České televize Petr Dvořák je provázán s právní kanceláří BBH, že právní kancelář BBH je dvorní kanceláří mocné PPF a že tyto dvě firmy pomáhaly prostřednictvím rodiny Uhdeových dočela České televize Petra Dvořáka instalovat. Jen připomínám, že Vladimír Uhde, společník BBH, doporučoval Petra Dvořáka svému strýci Milanu Uhdemu, členu Rady České televize. Ale zpět k advokátům. S nimi je to těžké. Vědí, že paragrafy jsou křivé a tak jsou obzvlášť opatrní. Posudek napíší, ale jakmile by se pod něj měli podepsat advokátní odvaha, ta je jako sníh v hrůze před mocí české televize PPF a BBH. Dejme slovo Haně Lipovské. Mluvila jsem s několika renomovanými právními kancelářemi i správníky z akademického prostředí. Většina z nich odborně souhlasila s mými závěry a jedna kancelář dokonce sama vypracovala kvalitní posudek, ale dala mi je jen pod podmínkou, že nezveřejním její jméno. Zástupce další advokátní kanceláře nejprve slíbil vypracovat zcela nezávislý oficiální posudek za předem smluvenou odměnu. Za několik dní mě však tato kancelář informovala, že posudek vypracovat nemůže, protože se obává následného mediálního pronásledování. Hana Lipovská, jak už jsem mnohokrát říkala, je v radě ČT nejmladší, nejmenší a navíc jediná žena. Ale nevzdala se. A tak našla právníka z jména, který je nejen erudovaný, ale který se hlavně nebojí. Ani České televize, ani PPF a ani mocné BBH. Obrátila jsem se na akademická pracoviště a pomoc jsem našla na Masarykově univerzitě u pana docenta Zdenka Koudelky, který je zároveň advokátem. Docent Koudelka prostudoval veškeré dostupné podklady, vypracoval odborné stanovisko a dal řadu doporučení. Jeho stanovisko jsem v těchto dnech rozeslala členům Rady České televize. A k čemu docent Koudelka došel? střed zájmu potvrdil. Majetková provázanost generálního ředitele České televize s konkurenty České televize ve společnosti Gopas a obchod této společnosti s Českou televizí je, cituji, skutečností umožňující vznik pochybnosti o možnosti rozporných zájmů generálního ředitele a jeho nezbytné lojalitě k České televizi. Lze to hodnotit i tak, že ohrozil důvěru v nezávislost a nestranost svého rozhodování. Konec citátu. Jako další problém považuje docent Koudelka fakt, že Petr Dvořák nepodal oznámení o majetku, čímž porušil mimo jiné zákon o střetu zájmu. Podle docenta Koudelky to lze hodnotit i jako ohrožení důvěryhodnosti České televize u koncesionářů, protože kdyby daná oznámení nepodal ministr, hejtman či vedoucí kanceláře prezidenta republiky, tak by to Česká televize medializovala a kritizovala. Jen na okraj uvedl, že v současnosti je tlak na odvolání ministra zdravotnictví Petra Arnberga, který sice jako ředitel fakultní nemocnice oznámení podal, ale zřejmě je zkresl, či určitý majetek neuvedl. A já dodávám, takže opět pověstný dvojí metr. Co myslíte, kdy těm, co mají naší jménem rozhodovat, dojde, že svoboda slova se nedá koupit? Odpovědnost se nedá zdědit a demokracie se nedá nařídit. A že bez rovnosti občanů před zákonem se těchto hodnot sami vzdáváme.